Dámy a pane, já vás vítám u mého let's play na hru GTA San Andreas a konečně se nám to povedlo ho zabít. Yeah! Nicméně... omlouvám se, žádný hostu není. Nepovedlo se mi se s ním skontaktovat, takže... Takže tam zase Filipa! Ne, samozřejmě to byl ten host. Jo, a mám tady písničky. Samozřejmě dubstep. Doufám, že to někomu nevadí. A můžeš mluvit, nestyď se, yeah. Já nemám co říct. Jen tak, čau holiday. Vicky. Skrillex. Co to znamená? Skrillex. A mám lagy. Jak to, že mám lagy? Já nevím. Proč mám laky? Já zase dělat na té hře, jo. Jo no, kdybys to chtěl vědět, kdo to je tu Eda, tak to je ten, co dělal ty nejhorší hry. Ano. Ne, samozřejmě. Samozřejmě nedělat ty nejhorší, dělat ty nejhorší. Tak já dělat toho farmáře, aby to nějak vypadalo. Jo no. Já samozřejmě budem se chovat normálně. Jak mám udělat farmář? Kuky na Google, ne? Ne, nejsem žádný kopírák. Tak každej... No to je jedno. Lol. Já teďka jedu po silnici a místo abych tam měl stín motorky, tak tam jenom stín toho, jak tam sedím já s tím... s ťochem. Mám lagy. Já mám lagy lidi. Tak nic, jo. Tak příště nejdem v protisměru, jasný. No to je ta Lady Gaga. Lady Gaga, dubstep remix. Biskrillex. Ty vole, já zase upadnu, to snad. Hej, co to bylo? Úplně zmizely textury. Na sední. Zar. Babo, uhni. Babo, uhni. Babo, uhni. Babo, uhni. Tak to neuhneš, bába, jo. Bába, buba. CJ, radši bys měl vypadnout, nechci, aby tě chlupatý za... No, dej si bacha na ty gangsty. Respekt, respekt, jo. Amen, what's up? Jinak se omlouvám, pokud... Proč bych se měl omlouvat? Není čas se omlouvat. Samozřejmě omlouvám se, pokud nepůjde slyšet rádio. Dalším díle to opravím. Vypadá to, že už je 20.00, takže můžeme jít za Raiderem a udělat konečně tuto misi. To je strašné. Strašné, strašné ty lagy. What? Ty tu jsem jenom od 40 minut pozdě, co je, vole. No nic. Pojedeme za OG Lukem. A nebo ne. Zajedem zase za Big Smokem. Tyjo, já mám hliny v krku, to vůbec nemůžu spolknout. Nechtěl by. A mám lagy. Taky bych nechtěl. Proč se mi to laguje? Protože bych nechtěl. Čekejte, já to zkusím nějak opravit. Tak jsem se pokusil to opravit a snad to půjde. Tink! Co ty zamyslí? Just business. Business. Tink! A je odsvět, že tam zase budou, o co? Hej, Smoke! Hey, CJ! Tak nic. Baby, what's up, man? What's happening, Smoke? Chillin'? Wanna go for a ride? Yeah, you drive.
Ježiš. Nope. This better not be another cop errand, man. No, man, this is strictly for the home. I gotta be honest with you, DJ. We could be getting into some heavy shit, man. But you went too small. A lot of shit about to go down, Paul. Family coming back, Paul is pushing base, rushing past with nothing. Oh. That's so bad. Nechtěl bych. Oh. Ty vole, ty lagy jsou otravný normálně. Ty farmáři budou ale fakt hrozný. Já budu muset udělat víc s jinýma vlasama. OK, jdem do toho. Hey baby, want company? Motherfuckers. Jak to bylo dobrý. Jak tam úplně vběh, tyjo. Oh, šajze. A tady první střelku. Mně přijde, že ta... Tyjo. Hej. Dá se mi to, nebo... To je nějaký větší damage než bejvával. Takže to není tím modem. Ty si pamatuješ, že někdo vyběh. Jo, mám pravdu. To měl hodně peněz. Já to říkám. Good morning, biatch. Jej. Jo, máme tady to. Let's go. Drž se blízko. Ne, já si budu kilometr za tebou. Motherfucker. Krýmně. Hej. Ty, to má dostřel, ty. To je nejlepší zbraně. Jej. Ne, kamo, jsem si nevzal ty náboje. Nejzméně... Násere. Těchto misí je opravdu málo, že sedíte jako spolujezdec. Takže to musíme využít. Doufám, že se dá přepnout rádio, dobrý. Máme si nějaký dubstep, pořádný. Jo, le mafo. Jo, to je svimu. Je skript samozřejmě, že ano. Prostředejte mu co chcete, on furt bude žít. No. Já se jenom prostředím ty pneumatiky. Wow. Like a boss. So. Nemají nádrž, tamhle. Hey, hello. Good beach, yeah, goodbye. Hello. Oh yeah, ježi, já vůbec neštu ty komentáře, co píšou. To co říkají. What's your hands up? What's your hands up? Ježiš, zapho. A teď bacha, neuvěřitelné, ale je tu opět ten otrava. Dívím se, že ty auta nevypadlo, to je jedno. Jinak, prosím, napište mi do komentů, ten kdo kouká pravidelně na můj Twitter. Že opravdu vám doporučuji se tam kouknout. Píšu tam důležitý zprávy, jako třeba
co uploadnu. Jako třeba čau. Ano. Je, to auto nemá řidiče a furt to jede. Jo, je, nemá ten řidiče. Holí. Maja God. A tak se stane super hrdinou. Já jsem vím. Ježišmarja, on za mnou se stane naši. Everyday the shovelin. Další. Ty vole. Hej, co je? A teď to buchne. Jo, já jsem si to myslel. Omlouvám se, že takhle. Jo, vidíte to jo, teď jsme super, super hrdinové. Já budu asi muset končit teď, jako zavrán. Jo, to je dobře. Proč? Protože chceme s jedním kámošem ze školy hrát jednu hru. Já bych to chtěl. Takže ho zabijem. Jo, už je mrtvý, jak dlouho natáčím. Tak čau. Na skle u soudu. Teď potom ještě zavolám. No to bych ti radil. A čau hostí. Tak jsem řekl úplnou kravinu. Čau lidi. Jo, řekl. We can't hang around here. I'll see you later, homie. Much love, baby. Máme další misi splněnou a nyní... Zkusím kouknout na toho Raidera. Jak to s ním vypadá. Rap zombie forever. Taky pozdě, to byla poslední mise od Big Smoka. Ty lagy, to je otrava, normálně. To je humus. No víte, vidíte to kreténa, vole. Je cripple. Jo, 12, ježiš, já myslel 8. Maja God. No, vypadá to, že natáčíme tak 15 minut, nevím. Prak žárovka. Stíhačka spíš. To světlo. Ježiš, nemůžu ovládat auto. Ani prachy, ježiš. Chtěl se potkat toho... Instra. Dealera. Jak teď jsem natáčel Dead Space. Jo. Fakt mě ta hra strašně baví, úplně boží. Boží hra, jo. Prostě doporučuju. Prostě taky čekejte multiplayerový díly. Protože jsem to říkal v Minecraftu, že můžete čekat. Že můžete čekat multiplayerový díly s někým, asi s Filipem možná a s GRRH Gamerem. To byla dobrá sebevražkyně. Ou, co nechtěl. Já mi dáme si jménem nějak, ty vole, hodinu zpoždění. Prdím na to. Tady se sama rozloučím. Ukážu jenom 2000, no. To je pěkný. O, je pěkný, pěkný, pěkný. Ježiš, ono prší. To je kde AKčko. Tak si pro něj dojedem.
A tady tunír na těchto normálních aut. Myslím, že jsou GTA 3 tunírny a to je pro tyhle obyčejní auta. A pak pro... Pak pro jiný ještě, takový víc závodní, jo? A pak pro... Pak už nevím. Pak ještě jeden druh a to je... Jak jsem třeba byl na tom závodě hydrauliky, tak takovýhle auta. Takže tři druhý. Jo, máme AKčko, rozumíš? Tady, tak jsem ho přijel. Vážně slyšíte dobře. Vážně to rádio mě... Nepřežvává. A dneska... teďka pojedeme... Winnewood. Nahoru, tam myslím... Deštník. Samozřejmě deštník je jenom zbraň. Jasně, to je boží hra. Mělo letadlo. Na rozdíl od GTA 4 tu můžete dělat víc věcí, jako třeba řídit letadlo, helikoptéru, jo, to vlastně GTA 4 jde taky. Co to ještě? Znášedlo. Pak to máte... čtyřkolku, tam myslím, že čtyřce není. A to je taky samozřejmě stíhačku. Oh yeah, jump. Jump, ty vole, oh. Tak to bude dobrý. A samozřejmě ve čtyřce asi můžete vyletět předním boknem, když nabouráte vysoké rychlosti. Wow. Bych se tady asi sám mohl rozloučit, co? A když časem hrozně čekejte multiplayerový díl, to je myslím, že zbraň, nevím to jistě, nevím. Ty vole, já tomu autu dávám. Ještě vydrž. Chudák auto. Jak jsem vám dorazil. Myslím, že tam ani nedojedu. Ty vole, bacha. Už jsem si myslel, to nějaký jiný kola. A to jedno. Můžete vidět chodník slávy, který je v Los Angeles, myslím, v Hollywoodu. Co to bylo, bože, já jsem se lek. Tyve, to mou tu dávám. A pak to jsou sásky, myslím tím kasino a co je tohle? Sáska na koni. Koní sáska. To je nějaký lagy, vůbec nechápu proč. Ale stůj. A když tu máte kolo, takže... Jakože bych něco proti GTA 4, jo? Jinak... Tak nevím kdy, ale někdy přijmu konečně už to zpeněžení. Byl bych asi, jo. Ty vole, z ničeho nic, jo. Tak to je mazec. Oh, ty vole, co to bylo? Jaký Rambo, vole. Tak to byl mazec. A máte tu hospodu. A napijem se, ale. Respekt.
Jo, jinak, co říkáte na tu na to nový Diablo, ty vole. Stačila mi ty ukázky a podle mě strašná kravina. Už to není Diablo, co bývávalo. Podle mě to je zjednodušený. Já jsem to hrál, jo, přijde mi to strašně lehký. Prostě úplně lehký, tyjo. Co to je, tyjo? To už není Diablo, co bývávalo. Safe. A já se sám loučím, mějte se hezky a... Spray si vezmem na příště. Příště budeme sprayovat. Takže se máte na co těšit, mějte se hezky a čau. Hej, tak to bylo dobrý. Hajo, čus.